Logix, váš specialista na mezinárodní a vnitrostátní nákladní dopravu. Společnost Logix je specialistou na mezinárodní a vnitrostátní silniční kamionovou přepravu. Za dobu svého působení na mezinárodním logistickém trhu si vybudovala dobré jméno spolehlivého a důvěryhodného partnera, který plní své závazky vždy a včas. Našim zákazníkům zajišťujeme všechny typy přeprav. Jádro naší společnosti tvoří vybraní odborníci na silniční přepravu, kteří mají v tomto oboru mnohaleté zkušenosti. Mezi naše hlavní přednosti patří zejména profesionalita, rychlost, spolehlivost a především individuální přístup ke každému zákazníkovi a ke každé přepravě. Logix, váš specialista na mezinárodní a vnitrostátní nákladní dopravu. www.logix.cz